auta. Robot má i profil počítače. Tam to je rozbitý. Půl. A co s ním budeme dělat? Takže rozbitý auto. Jo. Až to auto, až to. Až to auto opravíme, tak ho složíme, IKEA. No, co nám k tomu řekneš? Co tam je špatně? No, no, dobře, dobře, no, tak tohle všechno je špatně, chápeme, jo, to taky, ale toto? No ale mě bude hodně prodat, mě by se umývat. No, tam je bude se umývat, máme hadra. Tady Michal, který zase nic nedělá. Nic se dělat.